Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u další recenze. Dneska se podíváme na RTA Atomizer označky Hellvape Detrebit Solo RTA 24 mm. Jedná se o RTA Atomizer s kapacitou 2 ml, v případě použití bublskla až 4 ml, je to průměr 24 mm, single coil základna a vzduch máme nahoře. Velice příjemný potah a plná chuť. To je Detrebit Solo a my jdeme na stůl. A v balení máme atomizér, bubble servisní balení obsahující náhradní těsnění, červíky a šrobováček a návod. Průměr atomizéru je 24 mm. Na spodní straně najdeme pozlacený pin. Kapacita atomizéru 2 ml, v případě použití bubble skla 4 ml. Regulaci vzduchu máme na vrchní straně. Je tady otočný kroužek regulační, který má zarážky na obou stranách. Plnění máme nahoře, je označeno šipkou a stačí pouze odsunout a dostanu se k velkému plnicímu otvoru. A úplně nahoře najdeme náustek typu 810 a jde jednoduše vymáčknout a můžete nahradit za svůj. Po designové stránce je to prostě klasika Revit. A vypadá velice pěkně. Myslím si, že tohle je design, který nikoho žádným způsobem neurazí. Mně se třeba líbí už jenom ty nápisy, jo, jenom ten název Detroit Solo, tak ten font, jaký je tady, je použitej, a samozřejmě i daný logo. Myslím si, že je to opravdu velice pěkný atomizér. On možná na první pohled nenatchne, ale musím říct, že se na něj takhle dívám, tak je to opravdu krásný kousek. Můžeme se pustit do rozborky, která je v tomhle případě opravdu jednoduchá. Já si povolím spodek, dostanu se k základně. Ještě jedna věc, vzhledem k tomu, že tady máme vzduch nahoře, nemusíte se bát žádného protýkání. Jo? Ten na vám nemůže protít, když ho špatně osadíte vatou. V případě toho, že budu chtít použít bubble sklo a zvýšit si kapacitu, tak stačí pouze nacvaknout, nasunout a mám zvýšenou kapacitu. Tady se můžete podívat dovnitř do toho zvonku. Tady si určitě můžete všimnout těch výřezů, jak je vedený vzduch. Tady ten regulační kroužek, který by měl jít stáhnout. A když to takhle celý rozšroubuju, tak teď můžete vidět tu konstrukci toho šoupátka a jde to takhle celý rozebrat. Jo, můžete sundat i to těsnění, a celý to můžete rozebrat, pak nasunout zpátky. Tady můžete vidět tu konstrukci toho otevírání e, přívodu likvidu. A tady můžete samozřejmě zevnitř vymáčknout i ten drip tip. Jo, je tady ještě takový těsnění, který tam nesmí samozřejmě chybět. A tady máme základnu. E, tenhle typ základen mám rád, strašně jednoduše se osazují. Na bočních stranách e, máme plochý šroubky, takže jsem velice rád, že se nejedná jenom pouze o červíkým, busový, ale že tam máme plochý šroubky. V Balení máte samozřejmě náhradní. Osaditelnost tohoto atomizeru je opravdu strašně jednoduchá a zvládne to naprosto každý. Vy si vyberete akorát, který ty posty budeme povolovat, vložíte spirálku a máme vyřešeno. Samozřejmě by v balení mohla být zkracovačka s poznačenou jak kdyby délkou, délkou nožičky, ale není tady a myslím si, že to nebude problém. A když se podíváte na tu velikost té základny, tak už vás určitě napadlo to, že tam můžete dát jakoukoliv spirálu, co vás napadne. Alien, cokoliv. No a samozřejmě uprostředka máte vzduch. Na bočních stranách velký prostor pro vatu, takže není problém se zásobováním vaty a samozřejmě není problém ani se vzduchem. Velice dobře vyřešený ty kanály na vzduch. Když se podíváte dovnitř, to proudění toho vzduchu od vrchu pěkně dolů. A zase zpátky, krásná práce. Spirálku použiju staple z nichromu. Vyberu si umístění nožiček, což bude takhle. Tím pádem budu povolovat pravou a levou nahoře dole. No a teď samozřejmě potřebuji pořešit to zkrácení těch nožiček. Jo? Takhle vidíme, že bych to tam nemohl dát. To štípnu, Moc vysoko, jo? Ještě, ještě musíme jít níž. Tak, a tady jsme hotovo, jo? Teďka je to v pořádku, když se podíváte, za mě ideální. Nechci tam zapíchnutej ten uh, trn, On se vám ta uh, spirálka samozřejmě lehce zkroutí, což nevadí. Využiju jenom takhle, vycentrujete. Já můžete lehce zatlačit. Ta spirálka by klidně mohla být ještě níž. Jo, nemusí být takhle vysoká, může být klidně ještě o kousíček níž a upravíte ji tak, jak potřebujete aby vy potřebujete mít uprostřed. Spirálku vyžavím. Ze začátku na nižší výkon, v tomhle případě 24W. A potřebuji, aby mě spirálka žavila od středu do stran. Takže tady můžete sledovat výšku osazení spirálky. Jak mi spirálka žaví. A já si myslím, že jsem spokojený s osazením. Jak můžete vidět, tam opravdu hodně místa. Takže se vůbec nemusíte bát nějakého juggernautu a podobně. Toho místa je tam dost. No a kolik budeme stříhat? Vzhledem k tomu, že tady máme kanálek, tak já doporučuji si to vždycky ohnout až úplně na konec té základny, na, na spodek té základny, a bajvočko to tam stříhnout. Tak. Jo, nemusíte být úplně přesní, ale zhruba, zhruba takhle. No a pak samozřejmě chytnu jeden konec, ohnu ho dovnitř do kanálku a jemně vložím. Jo, žádný cpaní, jen tak jako zlehka to tam posadíme. A takhle rychle máme osazeno. Teďka stačí jenom zakápnout spirálku. Samozřejmě použiju mango tart, nejlepší mangový koláč z řady Noit mixtures od Infamous. Určitě mkníte i na ostatní kousky, pokud by vás zajímaly moje likvidy, moje chutě. A pořádně vyžavím Tenhle proces je uh, velice důležitý a je možná stejně důležitý jako vyžavování žavící hlavy nebo zakapávání žavící hlavy. Vy teďka uh, tomu pomůžete a ta vata pěkně najede. Jo? Ta chuť hned, jak pak tam složíte celý atomizér, tak už bude vata pěkně najetá, můžete ji hned začít vapovat. A teďka máme samozřejmě ještě prostor, kdyby bylo potřeba tak opravit vatu. Jo, protože ona samozřejmě zakápnutím trošku splihne. No a teď už to můžu složit, samozřejmě se musíte podívat dovnitř, jak to vypadá. Posadím to tam a zašroubuju. To Je to jednoduchý, je to rychlý. Oddělám pojistku, nacvaknu lahvičku a plním. Je to klasická 120 čaby gorila a celý to kapátko vejde dovnitř. Takže se vám nestane, že by vám to kapalo někam bukem. Ze to všechno a jdem si z něj zavapovat. Na single coil je to velká paráda. Pěkný atomizér. Je to pěkný atomizér, i když mě úplně na první pohled mě nenatchnul, tak jsem si pak uvědomil, že v té jednoduchosti je krása. Takže pěkný černý design, jednoduchá konstrukce, pěkný zpracování, velice slušný zpracování. To je Detrebit Solo. Já si myslím, že ze všech těch Detrebitů, co jsem měl, tak bych mohl říct, že tenhle je nejlepší. Je tady velikost akorát, akorát velikost, průměr 24 mm, Kapacita by mohla být větší. My tam máme kapacitu 2 ml nebo 4 ml v případě použití skla. S tím bablskem to nevypadá špatně, ale já radši oželím tu kapacitu a budu na menší kapacitě, ale nebudu mít prostě bablsklo. Ale samozřejmě je to na vás, máte možnost volby. Plnění je tady jednoduchý, líbí se mi konstrukce plnění. Jo, otáhnu, naplním, zasunu. Super, nemusím vůbec sát na náustek, je to skvělý, je to funkční, samo se to neotevře. Nemusíte se bát o protékání, takže tenhle to je za mě určitě vhodný pro začátečníky, který trošku úplně jako si nejsou jistí v tom motání osazování, a osazování vatou. Ale podle toho, jak jsem vám to ukázal, tak si myslím, že to osadí naprosto každý. jak jsem už zmínil několikrát, jednoduchá konstrukce, ten atomizer se strašně jednoduše rozebírá, nejde to špatně složit. to, takže rychle a jednoduše to rozeberete, vyčistíte, složíte zpátky. Osazení spirálkou, já bych se opakoval, když bych furt říkal, že to je jednoduchý, ale mohli jste si všimnout té základny. Ta základna je prostorná, jak pro spirálku, tak pro vatu. Vy si opravdu můžete vyhrát s tím buildem, můžete tam dát Elian Eliana. můžete tam dát ten staple, který jsem použil já, vlastně se tam i Juggernaut. Ten na tom mixer se nepřehřívá, takže není problém jet tady na vyšší výkony. Já tady mám 28,5 W, vzduchově maximálně dostačující. Já mám vzduch otevřený do plna. O vzduchu se samozřejmě pobavíme. Ten vzduch je za mě ideální. Mám tady zarážky, ale co se mi líbí, tak mě u tohle atomizéru vyhovuje maximálně otevřený. Takže já jsem během testování vůbec není potřebo přivírat. Ale já ho teďka teda přivřu na půlku, abyste neřekli. Na půlku je to fajn. Je to fajn. Zkusím ještě kousíček přivřít. Stále to jde. Ale mě vyhovuje doplno otevřený. Když ho mám doplno otevřený, tak ta pára není uh, tolik naředěná, jak by si někdo mohl myslet, že by to ovlivnilo až tak chuť. Já tam cítím plnohodnotně uh, ten. Uh, mangový koláč, který tam mám, cítím tam jak tu buchtovou složku, tak tam cítím samotný mango, cítím tam i tu sladkost. Nemůžu říct, že by tenhle atomizer něco extrémně vytahoval, ale on celkově vám podá ten likvid tak, jak by ho měl podat. Takže já to chuťově hodnotím velice kladně. Ta chuť je tady opravdu super. Potahově, já jsem spokojený. Není to dusivý, je to přímý, ale není to až moc volný, je to akorát tak, jak já si představu, tak, jak mě to vyhovuje. Takže když bych tenhle to mizer měl zhrnout, tak si myslím, že udělá hodně parády. Jo, máme tady opravdu hodně parády. Ani, ani si nedokážu představit, že bych chtěl jinak vzduch. Že bych si představoval ten vzduch jinak. Tak, jak je, tak mě maximálně vyhovuje. Vy si ho můžete přiškrtit. Už bych ho víc neotvíral. Je to akorát a chuťově, chuťově paráda. Já jsem v tom zkoušel jak svůj, svůj mango tak jsem v tom zkoušel i jináčí buchty, i cheesecake a podává to opravdu tu chuť velice dobře. Ten atomizer nemá žádnou tendenci ten likvid zkreslovat, vytahovat tam něco, co tam není. Jo, super. Tak tohle je Detrebit Solo a Konec recenze. Napište mi komentáře, co říkáte na tom Natomizar, jak se vám líbí. Nezapomeňte odebírat kanál a samozřejmě pokud byste mi chtěli podpořit, tady nahoře máte Patreon. Mějte se a u dalšího videa zdarec.